týmu z Hoffenheimu, který je aktuálně na předních příčkách německé Bundesligy. Takže 500 korun pana Kneřáby. Děkuju. Tak vypadá to, že máme v dražbě nové tváře 600 korun. 600 korun za dres Pavla Kneřábka. Já si myslím, že 600 korun určitě dáme. No tak bílí tygři, ty jsou velmi populární, tam věřím, že se bitva mohla strhnout, Hoffenheim také může mít své fanoušky v Nymburce.